už v hodíku. No a mne sa podarilo ho v zjazde dobehnúť. No a dobehol nás taktiež Matúš Hinek, s ktorým sme to dotiahli už až do samotného finišu. Super, prosím tě, jenom taková malinká podotázečka, ty jsi prvním rokem, nebo druhým junior? Já jsem junior druhým rokem. Takže druhým rokem, to znamená, že je všechno v pořádku, gratulujeme ti. Kam bys tento výsledek zařadil ve své kariéře? To znamená vítězství na třetí etapě mezinárodního závodu regionem Orlicka? Tak já zařadím asi poměrně vysoko. Tak. Já jsem tento rok vlastně majster Slovenska, jsem podaril zvítězit. Tam v Francusku jsem byl desátý, no a to je taky třetí moje větší nějaký úspěch. My ti moc děkujeme za tvoje upřímná slova. Ještě tady pan ředitel závodu by také, možná nějaká otázečka soukromá, protože je to bývalý vynikající cyklista. Jak se ti líbí v Lenčlouně, jak se ti líbí naše hostesky? Tradiční otázka. Pěkný, máš kam pěkný a hostesky vyzerou těž docela podobně. Ještě krajše máš povedat. Ano, velmi pěkné, krajše ještě. Dres modré kuličky na bílém podkladu je pro držitele vedoucí pozice Martina Dubeně. Myslel jsi to, že to tak nějak bude? Měl jsi to tak nějak v hlavě? Určitě ne, trápil jsem se celou etapu až vlastně ve stoupání na kutikle. Nějak druhá vlna síly přišla. Jo, já to trošičku ještě přeložím hlasitěji, takže nebylo to úplně v plánu, nejseš ve 100% formě, pochopil jsem to takhle. Vím, že byla i nějaká nemoc. No, byla nemoc. Už dlouho se mi to táhne, špatně se mi trénuje a vlastně jsem se dlouho dostával do formy a uvidíme, jak to teďka bude. No. Dobře, víme, že v Prostějově na dráze jsi se stal mistrem republiky v bodovacím závodě, což si dneska potvrdil i do toho kopce. Ty jsi dojel do této skupinky jako druhý nebo jako třetí? Jako třetí, vlastně na vstoupání na kotykla jsem byl druhý na vrcharské prémii. A potom mě ve světu přijel tady Dubeň a vlastně ve světu jsme to, si to sjížděli a potom na pátou vrcharskou prémii. A teď taková trošičku záludná otázka. Kdo z vás tří, prosím strpení, nejvíce tahal? Myslím, že Juraj Milan, určitě. Ty jsi ročník, který první nebo druhý? Prvým rokem. Nádherně, o to větší podsta pro tebe. No a tak, co jsme ještě neřekli? Takže ty jsi byl tím iniciátorem úniku, na kterém to bylo kilometru? Tak zhruba 3 kilometry před koncem vrchalské prémie. Jsem to zkusil a tak, překvapivo to a nějak došlo do cíle. Výborně. Bylo na Drozdov. Tady Nestor československé cyklistiky, pan Bucháček, samozřejmě zná tuto trať, bylo to ve stoupání na Drozdov, říkám to dobře, takže si to prosím tě pamatuj. No a v úniku si byl jak dlouho sám? No, tak je 2 kilometry v kopci a v zjazdě asi tak 4 alebo 5, no. A jel si ještě kontrolovaně, nebo už byla mlha před očima? Tak už keď ste na vedúce skupiny, tak už to sa ide, to už sa dá ísť naplno furt a až do cieľa. Samozřejmě obligátní otázka, kam by si tento úspěch zařadil, tady to třetí místo v tomto mezinárodním závode? A keby vyhrám, tak aj najvyššie, ale takto majstrovstvá Slovenska sú vyššie, u mňa odnotené. Takže takhle neoficiálně je po dnešní etapě stále držitelem žlutého trikotu německý reprezentant Lennart Kimna. Jeho stajová příslušnost RSC Corpus. Z týmu Brandenburg Corpus a rád bych se zeptal, jaká ta dnešní etapa byla, jakou stanovali taktiku před tou královskou etapou, aby uhájili žlutý trest. So, wie war die Taktik heute vor der Etappe, also dass ihr den das Gelbe-Trikot verteidigt für dich? Also, wir haben versucht, das Feld zusammenzuhalten, was auch eigentlich geklappt hat bis zum letzten Berg. Und da sind wir und mein Team die Beine hochgegangen und da hat das nicht mehr funktioniert.
Takže my jsme chtěli tu etapu jet tempo, vlastně celý tým pro mě pracoval také díky tomu, tak aby pole zůstalo co nejdále pohromadě, také kvůli tomu někteří kamarádi za to zaplatili cenu, že jim došly síly. A ty sám, jak jsi se cítil a vyhovovala ti dnešní etapa, jsi spíš vrchař nebo silový jezdec do zvolněného terénu? Für dich, wie war das heute, also für dich persönlich, wie hat es dir gepasst, die Etappe, also bist du eher ein Bergfahrer oder eher für welliges Terrain? Ich mag welliges und bergiges Terrain, aber mir geht zum Ende immer ein bisschen die Puste aus, aber deswegen konnte ich ganz am Ende nicht mehr vorne reinhalten, aber ansonsten geht es mir Berg. Takže já sám mám rád zvolněný terén a kopce také celkem, ale vždycky ke konci etapy mi většinou docházejí síly, takže proto jsem nebyl schopen už přijet v tom prvním triu. A jaké jsou plány na zítřek, na neděli, pokud se potvrdí neoficiální výsledky, že zůstaneš držitelem žlutého triketu i pro zítra? Und wie sind die Pläne für morgen, also für die letzte Etappe, falls sich das bestätigt, also dass ihr weiter das gelbe Trikot habt? Wir versuchen es natürlich weiter zu verteidigen und das Beste draus zu machen. Jo, takže pro zítřek je to jasné, pokusíme se uhájit žlutý dres a uděláme pro to maximum. Slavnostní akt předávání dresu nejlepšího vrchaře, kdy na bílém podkladu jsou červené puntíky a budíš hold tomuto německému reprezentantu se startovním číslem 33 Jonathan Dinkler a vyhlášení třetí etapy tohoto mezinárodního cyklistického závodu. Je to již 27. ročník a nese název Regionem Orlicka Lunch Crown 2013.